Don Bosco v Líšni přichází proto, protože chce, aby jeho dílo pokračovalo dál a chce nás pozbudit, protože Don Bosco začal působit zde od roku 1990 v Salesiánech, kteří přišli sem a vytvořili tady komunitu, aby podchytili tu sídlištní mládež, která se zde nachází, a aby dokázali hledat to dobro v těch mladých lidech a udeřit na tu strunu dobra, tak jak se Don Bosco snažil v Turíně, a chce, aby ta struna dobra se rozezvučela nejenom v Líšni, ale i na celém světě. Ostatky Dona Bosca přicházejí k nám proto, abychom si uvědomili, že Don Bosco je nadčasový světec a že chce nás pozbudit. I v dnešní době byl člověkem širokého srdce a snažil se, aby do tohoto srdce se vešli všichni, to znamená děti, mládež, rodiny, a vytvořil a chtěl vytvořit z nich široké hnutí, a díky tomuto širokému hnutí ho mají rádi lidi na celém světě a každý človíček může k němu přijít a svěřit se mu se svými těžkostmi, trápeními a najít v jeho srdci prostě otevřenost, lásku a dobrotu. Ta socha ukrývá vevnitř kousek kosti z předloktí pravé ruky a ta relikvie nám má zpřítomnit to, že Don Bosco přichází a chce přicházet ke každému člověku v dnešní době. Salesiáni chtějí dále působit, protože Don Bosco je teď povzbudil tou jeho přítomností skrze ty relikvie, a to jméno Salesiáni jsme dostali proto, protože Don Bosco měl v 9 letech sen, ve kterém dostal pokyn, že ne bitím, ale láskou má získávat kluky z ulice a lidové vrstvy pro dobro. V tom snu měl klukům a mládeži ukázat, že dobro je dobrá věc, že třeba pro dobro pracovat, a zlo je špatná věc. A měl to těm klukům vysvětlit. Ale protože on to ze své síly nedokázal, tak byla mu dána za učitelku Panna Maria, a potom, když dostal pokyn, že to má dělat s laskavostí, ne bitím, tak hledal nějakého světce, o kterého bych se mohl opřít, který by mu byl vzorem, a ženevský biskup svatý František Saleský, který už byl tehdy svatořečen, vynikal laskavosti a dobrotou, a touto se snažil získat lidi pro dobro a pro pravdu a pro lásku. A právě Don Bosco si vybral tuto jeho laskavost jako za vzor a chtěl i Salesiánům předat tuto laskavost, aby touto laskavosti získávali lidi pro dobro a pro pravdu a lásku. Proto se nám říká Salesiáni podle svatého Františka Saleského.